Final ainda as categorias. Pojď. Favorit prvo, 6-6-3, to znamená Matyáš Haluza. O trošičku tato zabalcovala, ustál to, ale vždycky se podnikači prostě ochne. Matyáš Haluza ustál ten útok a už si dokonce podskočil. Pojď Maty, šlapej! Tam opět prostě ochne, ruku Štěpánáček a Štěpánáček je vždycky nájda. Štěpánáček využil zaváhání vedoucí hostia. Vždycky se tam prosmítl na první pozici. Štěpánáček na jedničce, na dvojice Matyáš Haluza na trojice 8. Pojď, ještě to zkus, Maty, pojď! Proč se veze? Pojď ještě! Favorit prvnou Matyáš Haluza.